Na záře je Patragon, vítám vás u čtvrtého dílu z Warhammu trojky za Grimgorovy tvrdáky a my se vrhneme rovnou do dalšího pokračování, ať něco stihneme. Tudíž, Patragone, za stolik neremcej dlouho, ale nebyl bych to já, kdybych vám na začátek neřekl, co se v předchozím díle odehrálo a samozřejmě děkuju všem, že sledujete tuhle sérii. My jsme si dali hned na začátku dílu bitvu o kámen výzvy, kde jsme strestali zvěstovatele bouří a neměli by nás už nikdy otravovat, ale opět nikdy neříkej nikdy. Pak jsme s Drogem, jak chcete, bojovali proti Dolganu. Bitva byla hodně náročná, ale zvládli jsme ji, takže sami můžete se podívat, že Drog je na tom dost dobře, má 20 armádu a taky si zabral tady skálu hltáků. Dále jsme bojovali proti Fulgu, tím pádem jsme jim zabrali tohleto město, kdyby náhodou jste nevěděli, tak se podívejte na předchozí díl. A to je asi všechno, co bych vám chtěl říct, byl to hodně zkrácený, stručný a hodně přehledný. Tak, my s Grimgorem rozhodně půjdeme tady porazit kazakové válečníci chaosu a snad se jich zbavíme, dáme rozhodně srovnat se zemí, protože tyhle ty města nechceme a vy byste je taky nechtěli za žádnou cenu, i kdyby vám nabízeli 10 000 a ani 100 000. Nad těma 100 000 už bych rozmýšlel, ale chápete mě. Tak, Herkorovi jsem tady věnoval zabiják Herkora. Doufám, že budeš bojovat hodně statečně a nikdy mi nepadneš a budeš mi chránit a... No, chránit záda, bránit boky a bránit předek. Snad budeš bojovat úplně všude a budeš zabíjet vše, co ti přijde pod ruku. Abych to tady neprotahoval, my tady Grimgorovi dáme hned takhle na začátku, dáme hledač nepřátel, ať to máme za sebou. Tobě, Herkore, tady šoupneme smrtící čepel, abys dokázal, i když ne. My budeme chtít dát výcvik, ty zkušenosti se nám budou strašně sakra hodit. A tady Goblinovi budeme chtít dát prohledat, což je jakoby akce, příjmy z kořisti po bitvě se zvyší o dalších 8%, já doufám, že to chápu správně. Prohledat pomoc armádě zvyšuje příjem z kořisti po bitvě, který případně mateřská armáda. Případně mateřské armádě, jo. Tohle to by mělo být ono. A ještě by tady chtěl Drog něco. Tak ti tady šibneme, hele, nejspíš smrtící čepel, ať taky dokážeš něco zabít. A taky jsem koukal, že můžeme rovnou tady něco stavět. Já to tady nebudu chtít rozhodně podceňovat tady v té naší východní stezce. A dáme sem rovnou orčí strážnici, ať máme více jednotek. A podívejte sami, jak se nám to krásně tady šrocuje. A máme tady dost jednotek na to, aby jsme případně dokázali ubránit všechno možné. Rovnou si sem zvedneme ještě šéfu sloup, aby nám to zvedl růst. Případně, kdyby nám hořela koudel a byli bychom hodně nahraný, tak sem uprchneme a my si doplníme jednotek, nebo doplníme jednotky o 4% navíc. A ty máš ještě jeden, aha, tak ti tady dáme sekáčky, to je úplně jasný, 20%, hele, to je super. Jsme minus 537, což je docela blbý, ale nějak to musíme zvládnout. Grimgor, ten si tam dává ještě trošku na čas. Strhni hradby a senzační oř achievementy, bezva, to se vždycky vyplatí a vždycky hodí. 178, krásně to klesá. Horší bude, až tady zbyde fakt třeba 50 silných národů. Vák selhalo. Vák skončil selháním, jeho cíl se kdo ví jak vyhnul vyplnění bojovnými zástupy orků a goblinů. Svět si může úlevně vydechnout, jo, takhle. Pomíjivá trhlina, síla magických rezerv plus 5 zatah, všechna vojska, dobře. Hele, nějaký jednotky jsme dali dokupy, já bych potřeboval ale nejlépe prchnout. My to potřebujeme co nejrychleji tady vymlátit. Co to je za jednotku s Lenešovi marodéři, ty vypadají hodně krutě teda, ty by se mi hodili do armády. Klidně bych je naverboval, kdyby chtěli. Horší bude, že tady ta skála hltáků nemá prakticky žádnou posádku.
Já zkusím na tady ty ňoumy zautočit, aby jsme se jich zbavili. Jestli přijdeme o město, tak se nedá nic dělat. Skvěle. Skvěle, skvěle, skvěle. A padej ty. Obře jeden. 2129 jako odměna a další šrot. To se vždycky vyplatí. A možná bychom mohli vzít... 5% mě určitě nevytrhne. Vezmeme prachy. Budeme to potřebovat. Nepřítel byl zabit, to je přesně to, co jsme chtěli. Okamžitě se vrať zpátky, pokud to zvládneš. A my ti tady dáme bandu. Síla zbraně plus 6% pro pěšáky orků, to se vždycky vyplatí. Základní zranění způsobenou střelbou plus 4% pro orčí stříleče a divoké orčí stříleče. Takže to je přesně to, co teď potřebujeme. Takže ty běžíš už do města, to je super. Stavět nikde nic nemůžeme. A s tebou jsme se teda posunuli, já to nebudu rozhodně protahovat. A rychle tady zkoukneme diplomaci, jestli tady náhodou někdo není, kdo by s náma mohl něco uzavřít. Vypadá to, že ne, takže Patragone, jdeme dál. Co bys tady chtěl vymýšlet? Nic, akorát bys to zbytečně protahoval a lidi potřebují něco, aby se odehrálo. Dobrý je, že v předešlém díle jsme bojovali několikrát, takže soubojů jste se, nebo jste si určitě užili. Tak snad si dáme ještě dneska nějakou bitku, aby v každém díle byla nějaká pořádná rvačka. Sidán mír, novida. Já tam stejně ještě nedojdu, což je docela blbý. Já bych mohl ale dojít sem, i když tady budeme umírat. A tady se dáme trošku dokupy. Tak, tohle je úplně super, že to můžeme takhle dávat dokupy. Máme 573 šrotů, já to vím moc dobře. Ale my to tady bohužel vylepšit za stolik nemůžeme. Síla zbraně by bylo super. Možná to tam takhle trošku zvedneme. Trošku je tady dáme do bojového módu. Ale nebudeme to zbytečně protahovat. Protahovat to taky nebudeme, ale nebudeme to přehánět. Tak, hele, tahle armáda nám jde naproti, no vida, tak pojď. Dáme si tady první bitku asi nejspíš. Ne, on mi prchne. On mi prchne. Tak uteď zpátky, hele. Ať zbytečně nepřijdeme o město, to si nemůžeme vůbec, ale vůbec dovolit. Tak, ty si mi tady dáš dokupy, příštím kole na ně zautočíme. Město srovnáme se zemí. A budeme pokračovat. Já hlavně Grimgora potřebuji úplně někde jinde, ne? Tady, aby si hrál tady tý poušti nechutný. Ale musíme s ním dobývat území, aby jsme zvýšili příjem a mohli něco stavět hlavně. A potřebujeme konečně se dostat k nějakým lepším jednotkám. Což bychom mohli teď pomalinku, ale nemám ten příjem na to, abych mohl potom stavět ty budovy. Stále jsme v mínusu, takže s tím nic neuděláme. Hele, oni prchaj! Vyvinuli jsme novou technologii, to je přesně to, co jsem chtěl. Brutální záležitost, to je taky dobrý. Ale jako další pro gobliny, já ty gobliny stejně dělat nebudu. Můžeme si teoreticky vylepšit už tohle, ono mi to sebere 50 šrotů, ale... pumpovozy rozhodně budeme chtít dělat. To bych nebyl já, kdybych zase něco nevyzkoušel novýho, že jo? Tak, tohle to rozhodně nechceme. My si tady srovnáme se zemí tohle město. Zase se dej trošku dokupy a pak tady budeme skákat a dojdeme si pro to jejich hlavní město Pevnost očí. Krásný název. Tak, tady zvedneme za tisícovku prachy jednoznačně. A tohle zase nevím, jestli se mi to potom sčítá nebo ne. Máme už jednu budovu, takže pokud bych tady tu skrýši kořisti dal, a tohle mi dává 3%, tak jestli už mi to dává 6% pro celou frakci, jestli se to sečte, mohlo by. Takže to je krásný tady, krásný řev. Zkusíme to tam dát. Kočka mi tady zase magoří, uklidni se, já ti říkám. Tak, my jdeme zautočit teda na tuhle armádu. A myslím si, že tohle nemusíme ani bojovat, takže tohle je úplně v pohodě, dáme automat. A 2%. Vezmeme radši 2%. Každá jednotka teď bude hodně důležitá. A já jdu zautočit na to jejich město, aby jsme mohli příštím kole oblehnout
a uvidíme, jestli si to s nima rozdáme, nebo je budeme obléhat. To už nikdo neví. Tak, tohle máme a jdeme dál. Přebytek obyvatelstva, výborně, to jsme potřebovali. Kaš Kadrak. Co ta armáda, Lotare? Půjdeš za mnou, nebo utečeš? Jestli tam už máte nějakou 20 armádu a já potom tady budu slintat nad klávesnicí, že nemám šanci. To oni zase tady ty osvobodili. To si ze mě děláš srandu, ale ty už by si musel... Proudy bolesti zase, jasně. Jak to, že to úplně v klidu? Hele, zautočíme. Opět. Já nechci, ale asi. Jestli to znova obnoví tady ten Dolgan, který už jsme dobili asi 4x, tak já už nevím, jak to mám udělat. Ale teď jsem možná měl zautočit na tu armádu a byl by klid. Ne, já si zase tady hraju na hrdinu. Tak, tohle je přesně to, co jsme chtěli. Hele, bojovat nemusíme, ale já si to chci odbojovat. A tady toho špekouna si tady smlsneme. Oni mají zase posily, takže pokud by to klaplo, tak bychom... Ale na tohle, to jsme řešili vlastně s Bokem a Kenčinem. Když ho porazím a zabiju ho, než přijdou posily, tak ta bitva asi nejspíš skončí, ne? Nebo ho prostě zabiju a budu čekat třeba tu minutu, než přijdou posily. To by mě zajímalo a pokud víte, tak mi to určitě napište, abych věděl do budoucna a mohl bych zase dělat trošku chytráka a říct to klukům, že to vím, že to je úplně jasný. Tak hele, já půjdu ale s tebou dozadu, protože já tě nechci zabít. Já tě jednoznačně nechci zabít, takže my jdeme pryč. On možná za náma ani nepůjde, za jak dlouho přijde posily, za minutu, za takovou dlouhou dobu. Tak já si to tady teda takhle dám dokupy. Trošku si to podpoříme, máme hromadu střeleckých jednotek, ale hromadu. Takže to by taky mohlo být. Vás si nechám vzadu, tebe si nechám taky vzadu, kdyby náhodou, ještě máme tady ty borce, takže ty dáme na pravou stranu. Mohli bychom udělat pravou stranu trošku silnější. Tak, posily jsou tady, to znamená, že my jdeme hned do nich. Nebudeme to tady zbytečně protahovat. Jak ty seš silnej, 90 zbrojo. Ten náš tady drog, ten má jenom 75, to je hodně blbý. Takže jdeme ještě trošku dopředu. Zkusíme ho ustřílet, jako nám nic jiného nezbývá, zkusíme ho prostě skropit. Jenže naši střelci to nejsou rozhodně žádní elfové, že by dopálili 180 km daleko, ale... Tak co, hele. Jdeme do nich, jdeme to tady protahovat. Tak, ještě trošku to zrychlíme. Tak, a jste tady, jo? Tak, pojďte. Jdeme si to rozdat. Tak, už tady máme teda bohužel... Bohužel kouzla. Tak, ale střelce já budu chtít využít tady na tyhle ty mouly. Tak, střílej, běžte do nich. Tak, snad tady neprohrajeme. Neměli bysme. Tak, super, tohle máme. Tohle zatím ti dávat nebudeme, hele, to je docela zbytečný, ale za chvíli sem dojdou naši tady hrdí bojovníci v podobě tady trolů. Musím se vzpomenout zase. V podobě trolů a říčních hlavně. Tak, jak to tady vypadá, hele. Doufám, že to dokážeme. Tak, střílej, střílej, střílej. Tady zatím nic nepotřebujeme. Ale oni jsou docela nabitý, jak musím říct. Tady jim to prchá. Oni jsou jako morálkově jsou hodně špatní, ale ztráty určitě mít budeme. Distančku si dáme pryč. To jednoznačně. Stáhnout. Hele, vrať se zpátky a sejmi tady ty bíci. Obří bíky nějaký. Jsem si říkal, jsi pod zemí, ale jsi takhle malý jenom. To potom jo. To potom.
potom jo, hele, můžete pokračovat, ty tady zůstaň. Sej mi to. Pravá strana vypadá hodně dobře. My si tady určitě zvedneme. Ti trošku motivujeme, že máme šanci zvítězit. Ty ale musíš tady vraždit. Aby běžte sem. Tím vlítnete dozad. By mohlo být taky docela jednoduchý. Jo, my jsme silnější jak oni. Úplně bez problému. Tak, střílejte dál. A vraťte se zpátky. Tato strana je vyhraná. Tohle by mohlo být úplně v klidu. Všechny monstra jsem poslal sem, no, na ty jejich generály. Super. Jeden je tuhej, takže zrušíme ještě tyrana. A mělo by být vymalováno. Tak. Doufám, že nám nic nepadne, ale tady ten docela schytává, ale už je tady u našeho generála, takže tady by to mělo být úplně, ale úplně v klidu. Tak, pokračuj. Yes! To je ono. To je přesně ono! Tak, teď by bylo fajn jich co nejvíc tady strestat a dohnat. Škoda, že nemáme žádnou jízdu, na tom budeme muset do budoucna docela zapracovat. Bez té jízdy toho taky moc nedoženeme, ale ještě tady na druhé straně. Já už to zrychlím. Tohle máme vyřízíno. Hele, tady mám vlastně tebe. Tak jo, hele, ještě se trošku tady doplníme. Zapo. Ještě tady. Zruš tady ty špekounky, pojď. To už nestihneš, škoda. Hele, tady to ale můžeš. Proč ho nemůžu čapnout? Teď, výborně. Yes! Další šlechtice je mrtev a je na zemi na lopatkách. Tady to taky krásně čistíte, to je přesně to, co jsme chtěli. Nádherná práce, ukončit bitvu, máme vyhráno. 325 ztrát, to není tak strašný. Dodluk 247, 289 a tady ten plauk, tak ten to schytal úplně hned. 19 mi jich zabil, to je docela slušný. Ale pro nás je hlavní, že zvítězíme. A že jsme zvítězili a město si zabereme teda hned, pokud nám to dovolí. A budeme mít komplet provincii, pak se trošku doplníme, rozkoukáme se a půjdeme, ale 4000, to je nádhera, to je fakt nádhera, 7% berem. Tak a bojovat už tady to nebudeme, to je zbytečný. Tak, tohle bychom měli, a dáme obsadit v klidu, ať se nám tady zbytečně neníčí veřejný pořádek. Fulk byl teda zničen, výborně. Příjmy z kořisti pobytu, to získáváme docela často. Provincie je naše, takže bychom tady mohli hned, aby se nám to trošku uklidnilo. Tak si tady dáme vládnutí růst a nákaza minus 3. Co tady máme? Hnízdo prasat, no vida, to budeme potřebovat. Ale já si sem dám rozhodně posádku. Tohle tady teoreticky ani nepotřebuju v tady té provincii, i když, na to se ještě podíváme. A plenitel, příjmy z plenění sídel, příjmy z nájezdu, dáme ještě tohle a dáme tady hledač nepřátel. To ti jaky zvýší trošku rychlosti. A skálu dáme rozhodně rozšířit a za 3000 ne, nebudu pokoušet svoje štěstí. Tady bohužel až v příštím kole, takže uvidíme, co to napáchá tady. A my bychom mohli zoutočit tady hele na Obří království další. Šavlokůže. Bychom si zabrali další provinci. To bychom mohli klidně. Tato armáda to tady krásně zabral, tady to je hlídaný. Další technologii bychom si mohli dát. Jednotky černých orků. Průraznost, hele, to není špatný. To není vůbec špatný. Není tady něco příjmy ze všech budov 5%. Jednoznačně bereme. Za 5 kol to dokážeme tady přežít. A dokážu to tady bez kousání nechtu zvládnout. Takže tohle máme. A kde tady? Hele, orkové, no vida. Nechci se mnou nějakou dohodu? Obranný spojenectví nechceš, jo? A ty máš docela dost měz, hele. Vztahy máme tak akorát, takže doufám, že uzavřeme potom konfederaci a myslím si, že se tady potom budeme moci hvízdat.
Ale tenhle ten vršek byl pro nás strašně důležitý. Aby jsme to tady vyčistili, neměli tady žádnou frakci, která by nám potom lezla dozad. A když bych je nechal dlouhou dobu, tak stejně, bychom ve válce byli prakticky pořád. A taky by to nebylo nic dobrýho, oni to zase udělali, to si dělají srandu ze mě už. Příchod cizince. Odmítnout, jednoznačně odmítnout, to vždycky dávejte. A tady já nevím, co s váma, jako mně to přijde už docela otravný. Takže já to udělám úplně jednoduše, abych to tady zbytečně nezdržoval. A dám ti ještě rozdavač rány, já potřebuji z tebe naprostýho úderníka. A my jdeme za nima. Jdeme za nima, jdeme jim tam zničit poslední město. Tady, kdyby vybudovali armádu, tak ta naše posádka je dokáže vymazat úplně z povrchu. Tady nebudeme nic rozšiřovat, co ta naše? Hele, tohle já chci už. Tady to zvládneme. Jdeme sem. Jdeme na ně zautočit, protože nechci zbytečně ztrácet čas a potřebujeme co nejrychleji zabírat ty města tady v okolí. Tak jo, jdeme dál. Měli bychom mít všechno, přebytek obyvatelstva, perfekto. Oni, nevím. Já bych byl rád, kdybychom na ně mohli teď zautočit, protože jestli před náma zdrhají a zalezou do města, tak těch jednotek tam bude fakt požehnaně. Furt je to hlavní město. No, nebude to nic jednoduchého, ale my tam když tak necháme vyhladovět. Ty agenti, jak nás pronásledujou, ne? Vák selhalo, ale už je to docela otravný, jako. Já jsem vůbec neselhal. Jsem úplně v klidu. Tady budeme umírat, viď? Radši budeme skákat. Radši budeme skákat jako zajíci. Tak, kolik tam toho je? Ani ne, tak to je v pohodě. Tyhle srovnáme. Tady nevím, jestli potom ještě něco bude, ale to už mě snad asi zajímat ani nebude. Tak, mě spíš zajímá tohle. Takže, hele. Jdeme na ně zautočit, vyhlásit válku. Spojence nemají žádný, takže... Grote, jsi totálně vyřízený. A já tam stejně nedojdu. Škoda, to je škoda. Kůrník, tak to nevyšlo. Takže v příštím kole, to bychom mohli hned na automat vyřídit. A ne. Skála hltáku, to už se nám rozšiřuje, tady bych je maximálně dal tu orčí strážnici, což by nebylo špatný. Ale na to nemáme čas. Čas by se na to našel, ale Patrago nemá peníze, že jo. Přebytek, zlomová, východní stezka, skvěle, tak to jsme potřebovali. A co ty? Ňoumo. Zalezeš si do města, tam by mohly být i nějaký prachy možná na to vyplenění, tam bychom si mohli trošku nabrat kapsy. Ukončili s tebou dohodu, no a je to tady právě, a je to tady. Musíme si to hlídat, musíme si to jednoznačně hlídat. Ty si zalez do města, já se ani nedivím. Spoura goblinů, nešťastné obyvatelstvo. Si děláš srandu, ale. Jsme v pohodě. Neměli jsme tady náhodou přebytek? Přebytek jo, ale bohužel nám to je k ničemu. Tak, zrušení dohody, to je v pohodě. A co mi tady? Doženem je nebo ne? Nedoženem, to je škoda. Takže se přiblížíme, příštím kole to vyřešíme. Tady se budeme modlit, aby se zase tady nerozšířili. To už bych fakt nezvládl. A oni jsou tady, jo. Ne, to nejsou oni. Jsou tyhle ty, ale to my si to tady zabereme a mohlo by to být v klidu. Tak, úplně bez problémů, 650. Vyplenit 5000. To mě láká, ale obsadíme to. Máme hlavní město. A máme tady drahokamy. Jo, to je přesně ono, to je přesně ono, co jsme chtěli. Vládnutí, hele, tohle si potom taky budu chtít udělat, ale už. Nedáme sem radši nejdřív zákopy, já myslím, že ty zákopy tady budou hodně důležitý pro nás. A co to orlí hnízdo? Tam už je posádka. Tady si to dáme, teda dáme si peníze. Dáme si tady pro jistotu za 1800, jo. Já nebudu mít prachy, to bude jen tak tak, to bude o prsíčka. Tak, co ta diplomacie, není tady nikdo? Není.
Není. Ale my bychom mohli ale s váma dát dohodu, jo. Ale oni nemají žádný spojence. Necháme to bejt. Necháme to jednoznačně bejt. Tohle musíme hlavně. To bude asi ten náš cíl tady v tom díle. Že budeme chtít zničit pevnost Úsvitu. Ta pevnost Úsvitu. Pevnost očí. A ono, když si vezmete Úsvit oči. Tak hlavně, ať tam zůstane ten moula. 162, krásně to zase kleslo. No to tak strašný nebude, tahle série. Nebude. Daří se nám skvěle, akorát mě teda štuje, že Grimgora mám tady. Končili s tou dohodu? Hele, prašáku, co je? Co je? Musíme to zkouknout. Tak, pojď na to zautočit. Vyšší ztráty, jo? Říkáš. Oni tam mají teda jednotek dost. Já doufám, že na mě zautočíte. Pokračoval v obléhání jednoznačně a my umíráme, ale. Jak to, že umíráme, sakra, když obléháme? Oni trpí taky, ale my budeme taky trpět. A padne nám toho docela dost. No, tak snad to zvládnem. Příští kolo tam na ně musíme vlítnout. Nedá se nic dělat. Tobě tady určitě. Šéf, to nepotřebujeme, tohle. Vykrádání sídel, splenění sídel, to by bylo docela fajn, ale já ti dám zbroj, protože jí máš hodně, hodně malou. Tady se nám udělají ty zákopy teda, ale teď mě spíš zajímá, co je s váma tady. Zhoršuje se, proč? Dřívější válka proti Fulk, to si tak miloval. Neoprávněný vstup, odsuzují, jo, takhle. Vy už se mnou nebudete chtít vůbec nic. Hele, s tebou bychom mohli dát dohodu, ale... Koho si naštveme? Zlatozub, západní, šavlokůže. Ale já si od vás ještě něco vezmu. Dáme si zatím nějakou spolupráciku, bych to viděl. A normálně přemýšlím. Hele, oni mají tady to město ještě. My bychom potřebovali skočit sem za váma, hele. Skočíme sem, tady to zabereme, tam si určitě dáme posádku. A trošku se obávám teda, aby mi neskočili tady do hlavního města. No, to bude hodně těžký. Takže teď se modlete. Sídlo obléháno. Pevnost očí. Ah, tohle musíme zvládnout. A už jsem potřebuji dostat toho Grimgora, sakra. Musíme dneska stihnout. Tak, zatím válku nám nikdo nevyhlašuje, takže zatím to tam držíme. Kdybychom měli trošku peněz, sakra. Jakožto zelenokošci, co máme schováno i pod kobercem. Ale tohle to jednoznačně nechceme, hoši. Příjmy ze všech budov, to jsme potřebovali, jsme v plusu. A tady já na to budu se zautočit. To se nedá nic dělat. Ale my můžeme klidně dát automat. Co oni tady mají? Mají tady marodéry. Mají tady jízdní marodéry. Mají tady troly. Ale jako teoreticky bychom to bojovat mohli. Ale ztrát budeme mít dost. Co ty? 120 zbrojo. Ty krásu, ty jsi dobře. Dobře masitej teda. Ale jo, jako je to možná zbytečný, ale vybojujeme si to. Ať si taky trošku protrénujeme svoje dovednosti. Určitě nám tady padne tak půlka. To cítím v kostech. Hlavně nezapomeň, Batragone, prosím tě, na ty střelce, který jsi tam měl, jo. Hele, tamhle jim jdou, ne, to jsme my. Aha, tak nic. Chtěl jsem být trošku chytrý, chtěl jsem je překvapit, že bych jim zrušil nějaký jednotky, co jim jdou naproti, ale tím, že bojujeme o město, tak samozřejmě všechny jednotky jsou uvnitř a z boku jdu jenom já. Půjdeme asi odsaď. Nebudeme tu tady nějak zbytečně nějak zkoušet, když nepotřebujeme. Vás si dám tady bokem, hele, dáme si tam i tebe. Vás si dáme tady bokem, ty budeš rozhodně střílet. Obětujeme naše střelce.
Tak. Co ještě máme někde? Jo, máme vás, takže vás nechám tady vzadu a to bychom měli mít vyřešený. Dáme zahájit, vy začněte něco dělat s tou věží. Ty okamžitě tamhle zajeď, ty tady okamžitě zajeď a střelce vyšleme teda dopředu. A s váma bychom teoreticky mohli zrušit tu... Je to brána, ne? Jo, je to ono, je to ono. Tak, jdeme. Jdeme dopředu, ale vy tady zůstaňte, protože vás bych asi ztratit ani nechtěl. Co ty věže, zvládaj to. Životy vozidel, já už tam viděl 100%, už jsem čekal, kdy se mi to rozsype tady. Štěstí je to v pohodě. Tak, začněte laskavě střílet. A ty znič tu věž a dělej. Pál tam ty gobliny, ať se tam klidně nalepí na tu věž, ale hlavně to zruš. Tak, já máme Grimgora, potřebovali bychom mu dát něco rychlejšího, chlapákovi. Potřebovali bychom mu dát nějaký pořádný prase, aby tam doběh co nejrychleji, ale můžeš mi vysvětlit laskavě, můžeš mi vysvětlit, kam vy jako běžíte. Vy jste se chtěli zbytečně nechat zabít, když bojujete pode mnou, když je to škoda. Tak, tohle máme, to je v pohodě. My tady potom vylezeme. Hele, a střílejte, podle libosti, jo? Podle libosti. Tak, super. Super. Tak, pokračujeme, lezte nahoru. Vy tady zůstanete. Tak, a jdeme dovnitř. Super, super, běžíme. Běžíme, to byste mohli zvládnout. Ale potřebuješ tohle si vem, ale... A běž ho sejmout. Jednoznačně běž ho sejmout. Já si to ještě stopnu, aby jsme to tady nějak zvládli. Vy běžte okamžitě bojovat. Jestli se teda Patragon trefí, to je taky otázka. A co nejrychleji to tady běžte mydlit. Pošlu tam rovnou i vás, jo, můžu vás tam poslat. Není to na škodu. Tak, běž to tady zrušit. Tak, držíš to. Dáme si tady velení, takže ty to schytáš takovým tempem, že to nezvládneš. Obsadili jsme vítěznou pozici, to bylo docela rychlý. Doplňuje bojovníky regenerace. Ne, to zatím nepotřebuju. Tak, super. Tohle máme taky, krásná práce. Pokračuj, zničení tady další. Tady bychom to měli ustřílet, podívejte se, hele, šlechtic je zraněný. Ajajajajaj, vás jsem tam trošku obětoval, teda. To není dobrý. Tak, bojuj. Kde mám vás? Okamžitě frčte. Jsem trošku tady pokonil, sakra. Dal jsem si tam zbytečně umřít roli. Tak, běž. Běž. Jdeme. Trošku se doplníme. Kdyby náhodou. Dělej, tady nám to krásně padá teda, musím říct. A když říkám krásně, tak fakt krásně. Můžete si pomoct. Nalítněte do nich, bratři. A pojď sem bojovat. Nemůžeme ještě, jo? Ještě nemůžeme, dobře. Tak, zase jim to tady trošku snížíme. Hele, o tebe se trošku bojím teda. Řezaj to do tebe teda krásně, musím říct. Dokáže střílet, hele, někam. Vylezte nahoru. Vylezte nahoru. Tak, co vy tady? Ještě dobrý. Jo, tohle potřebujeme. Jo, to je přesně ono. To je přesně ono. Tohle už bohužel používat nemůžeme, což... Jako...
Je to škoda, ale zase na šlechtice je to pecka. Třeba bych jich tady mít proti sobě daleko víc. Tak, pokračuj. A tady to docela dostáváme teda, musím říct. A běž dolů, okamžitě běžte dolů. Běžte dolů. A střelci lezou nahoru, lezou, super, takže běžte sem, abyste mohli již tak střílet rovnou. Ty už tam nechoď, laskavě. Se na to vyprdni dneska, máš volno. Pokračuj. Krásně, kolik jsi zabil? 35, to je moc pěkný. To je moc pěkný. Tak, vy střílejte, střílejte, střílejte. Ale on je tady ještě. Slavný hrdina. Tak takhle to je. Grimgore, běž. Postarej se o to, prosím tě, jo? Děkuju. Pokračujte, pokračujte. Grimgore, ten si to vyřeší tady. A podívejte se, jak to tady padne. No jo, to je hotovo. A už by jim to mohlo prchnout. Já myslím, že nemají šanci. Střelci to tamhle ustřílejí na té straně. Tady to je horší, oni tam mají sakra těch jednotek dost. Oni to tam teda mají pěkně. Zap ho. Pokračujte, běžte do boje. Vy zkuste, prosím, střílet, pokud to půjde. Tak, super. Okamžitě běžte. Jste ho zabili? Nezabili, tak zabo, Grimgore. Co ty tady, tohle musíme fakt hlídat. Tohle jednoznačně musíme hlídat, takže pokračujte. Nechoďte nikam daleko, laskavě. Jinak to nedopadne dobře, když mi zdrhnete nikam dopryč. Tak, tohle máme, zkuste to trefit. Střílejte dál, střílejte, střílejte dál. Pokračuj, tady nějaká věž ještě. Ale vy se na to vyprdněte a běžte bojovat. Běžte někam sem. Vy se stáhněte. Stáhněte. Tak, mně se nechce jít na tolik stran. Nechce, ale budu muset. Ještě to tady zrušit. Jdeme. Tohle by mělo být úplně jednoduchý, tato strana, snad doufám. A pokračuj, jednoznačně pokračuj. Tak, super. Ale běžte, okamžitě běžte. Tohle je blbý. Tak, pokračuj. Ale běžte sem dolů, už laskavě. Tohle jsme zrušili? Ne, nezrušili, tak pokračuj. A běž tamhle dozadu bojovat. Tak, jak to vypadá tady? Pokračujeme dál. Jednoznačně, hodně jednotek nám teda padne. Ale vykašlete se na to. Vykašlete se na to. Co mají za tornádo? Tak, nám něco padlo určitě. Něco nám určitě padlo. Tak, tím stříje dozad, tohle by mohlo být úplně v klidu. Krásně to tady mydlete. Co vy tady? Nejste schopní to vymlátit, nebo jak tomu mám rozumět? Krása. Děkuji. Pokračujeme. Vy pokračujte taky. Jo, to je úplně v pohodě. Hele, co tady máte? Když to tady zrušit, já se k ním nedostanu. Yes, je to tam, yes. Super. Super. Jdeme odsaď pryč. Těsný vítězství. Padlo mi něco nebo nepadlo? To mě zajímá, hodně mě to zajímá. A vypadá to, že nám nic nepadlo. Paráda. Grimgore teda 35, Herkor 40. Slušný. 382 ztrát, ale oni jsou úplně kaput. My to město vyplníme a pak ho půjdeme zrušit. Když už tady trávím ten všechen čas tady nad váma, Kazakové, tak vás zruším. Ale potřebuji prachy, doufám, že tam bude těch 6000, 7000 by se hodilo. A uvidíte, jak tam nebude vůbec nic. Ne, ale oni mají další město, jak to, že mají další město? Tak tohle máme. 4200, jo.
Ale to by bylo super. Ale my to srovnáme. Tak. Dej se dokupy. Jak to, že máte ještě město? Máte ještě dvě města, jo? To je blbý, to je blbý. Oni mají ještě pevnost nějakého krvavého větru. No, tak Grimgora asi nikdy v životě už neuvidíme. Rozdávač rán ti tady dáme. A tobě. Zpátky na nohy, hele. Tohle je dobrý, sakra, proč jsem to nedal dřív? To je hodně dobrý. A tobě... Tobě přesnost. Hele, dáme ti asi nějakou přesnost už, nebo útok? Útok zblízka ti dáme. Ať taky něco vražíš, nejenom ty malý. A velení pro gobliny to nepotřebuji, to je všechno pro gobliny, sakra. Nechceme gobliny. Chceme něco lepšího, my chceme vládnutí teď momentálně. A potřebujeme se podívat tady na to, co můžeme stavět. Máme docela dost peněz. Jo, za 5400 jednoznačně bereme. Pojď na to zautočit. Easy. 2800, je krásný, jak dostáváme tolik peněz po té bitvě. A dáme obsadit. Zničená frakce. Za 1300 si rovnou to tady rozšíříme. A dáme tady... Dáme sem prachy, no. Dáme sem jednoznačně prachy. A tady bychom ti mohli dát zbroj rovnou. Ať se dostaneš brzo někam vejš na tu stovku. A rovnou teda, když jsme u toho... Co tady máš? Nemáš tady něco, co nám dává úplně něco blbýho? Vypadá to, že ne. Zbroj pro tebe bohužel nemám. Což mě teda pěkně štve. Ale hlavní je, že jsme se tady toho zbavili. Pak zrušíme teda ty horožrouty. Ale spíš si musíme hlídat tady tu stranu, jo? Ne, tak mi tam někdo vyhlásí válku, musíme stavět armádu. Což byste si teď řekli, že to je docela dost pozdě. Tady si musíme hlídat, aby to zase nezabrali. To by nám zase úplně zkomplikovalo celý život. A s tebou skočíme co nejrychleji tady do té železné bouře. A tohle co? Jusak. Nevidíme Jusak. Jo, tady je. To je Norska. My se strašně jakoby úplně štveme někam dál a dál. A to přitom vůbec nechceme tohle, že jo? My se potřebujeme jako dostat úplně někam jinam. Fakt jediný štěstí, že tady máme tuhle armádu. Proč se mnou nechcete něco uzavřít, sakra? Strategická hrozba, sakra, jsme podobný, ale jsme zelenokošci. A kmen krvavé ruky. Jo, Herkore, to byla série, když jsme za ní hráli. Bylo pěkný, no. Tak, hele, když se tady dáme dokupy, jako mně nezbývá nic jiného, než buď s nima začít bojovat. Což by bylo docela jako škoda. A nebo se rovnou zbavit tady těch. Ale oni budou mít kolik měst? Schválně. Oni mají 3 města. Zase se dostaneme úplně nikam, kam vůbec nechceme. My jsme mohli se zbavit ale tady těch zelenokošců. Takže já přemýšlím, že se na to vyprdneme. Přeskáčeme tady, nebo přeskákáme tady. A zrušíme tady Zorn Uskul. A necháme se překvapit, co tam budou mít. Armádu rozhodně marnou nemáme. Takže by se tam dalo něco vykouzlit. A tady dáme potom posádku. Jo, to půjde. Ještě jedna armáda Patragona by se hodilo. Takže zkus někde nabrat nějaký prachy. Já tady teda přeskáču. Přeštící stáda, ty mě za stolik jako netrápěj. Tohle taky řešit teď nebudeme. My jdeme pryč. My jdeme okamžitě pryč. Zkusíme tady nějak přeskočit a začneme s nima bojovat. Potom to vylepšíme, protože šrotu máme dost. Nebojte se, nekašlu na to. A tohle rozhodně rozšiřovat nebudu. To je docela škoda. Tady se nám to rozšiřuje. Co vy tady? Bestie, jo. To
to slušně. Tak, tady žádná armáda není, takže tohle zrušíme a budeme pokračovat. Orlí hnízdo, ale to bychom mohli. To bychom klidně mohli za 2700. Je to docela pálka, ale tohle dáme pryč. Získáme za to nějaký prachy, což je super. Tady sami vidíte, jo, když to neznáte, což asi většina to z vás zná, tak když tady máte to kladívko z boura, tak vám to ukáže, kolik za tu budovu dostanete. Schválně by mě zajímalo, kolik dostaneme za tohle. 1200 a za tohle 900. Třeba slušný, když byste se dostali do nějakých problémů, tak se to asi vyplatí. Jdeme. Baví mě to, fakt super. Na to jsem se těšil, na ten Warhammer. A až koncem roku snad si koupíme tu grafiku, tak já vám to napálím, aby to bylo fakt jako hodně, hodně pěkný. Tak si to užijeme potom všichni společně. Ještě víc, než teď. Ale jak to máme třeba i tu stream sérii, co máme s Bokem a Kenshinem, tak trpaslíci třeba, když já hraju za trpaslíky, tak mě nesnášej. Tady to samý. My jsme zelenokošci a místo toho, aby jsme drželi spolu, tak mě nesnášej. Já nevím, proč to je. Já chápu, že se každý měří zase svojí, víte co, dlouhou tyč, ale hele, sem dáme prachy, potřebujeme fakt prachy všude, někde tady nabrat. Tohle to jdeme zrušit, máme u toho pokoj. Tyhle ty drobný, co nám to tady nabízí, tak vůbec nepotřebujeme, 900 je slušných. 1900, no, no jako by se to hodilo, ale srovnáme se zemí a rovnou se jde dokupy, hele. Tak, a co bychom tím mohli dát? Tohle už bychom mohli klidně pomalinku zlepšovat. A pro orčí borce divoké, tohle je taky dobrý. Průraznost. Já ti dám spíš, ale já ti dám spíš tady body zdraví. Takže ty budeš muset potom držet hodně v těch bitvách. Tady ti dáme dorážeče ještě, ať to máme. A teď mě spíš zajímá. To je plná armáda, to není dobrý. A tohle mě zajímá, jenže já vůbec nevím, kde to je. Neukáže mi to, kde jsou. Dolgan, ten zatím jako je mrtvej prakticky. Jo, ten je někde tady. Tak tam skočíme, tady budeme doufat, že nějaký to město bude. A pokud se poštěstí, jak bychom mohli rovnou i tady ty zrušit. Ať se jich teda úplně zbavíme. Něco tady snad ještě nakrademe. Armádu máme slušnou, takže se není čeho jako úplně bát. A spíše blbý, že jsme se až moc zahrabali. Hele, ty běž. A půjdeš to oběhnout. Tady dobrý, tady je to zatím dobrý. Tady to budeme mít. A stavět nic nemůžeme. Dobrá. Dobrá, dobrá, dobrá. Jdeme dál. Setkání s novou frakcí. 160 už. Pěkný. Nevím, měl jsem se na to s tím Grimgorem vykašlat. Zbytečně. Zbytečně, Patragone, jdeš úplně někam do pryč. Oni než se zpamatujou, plus tady budeme mít posádky. Je to škoda. Asi tě, nevím, asi by to bylo dobrý. Kainův meč získám, ten jsem získal jednou nebo dvakrát v životě a fakt se mi to nevyplatilo. Ale my nebudeme skákat jako vůbec daleko, že jo. Mě asi neukáže, kolik. Kolik, ne. Jak jsme na tom vůbec s váma? Nepřátelství, jo, platby, no tak s tím počítej. Loutky anarchie. Jako já bych docela je rád vysekal, když už teda tady jsem takhle daleko. Tady je, super, tak je to poblíž. Takže jdeme tady Ibera, jdeme zrušit, kašleme na ně a stahujeme se zpátky. Tady si jednoznačně dáme posádku, zvedneme prachy.
Ty poběž dál. Tady akorát teď nezjistíme, co bychom tady mohli verbovat. A možná bychom to měli trošku upravit. Tu armádu. Ale už můžeme, jo. 2400 zuřivá hydra, no tak to jednoznačně budeme chtít. Tak, zkusíme se dohody. Nikdo mě nemá rád, tak jako vždycky a v každé sérii. Takže jdeme dál. No a myslím si, že dneska započneme teda válku proti zelenokožcům. Mezitím bychom mohli ještě zrušit ty lojzy, co tam naháníme. A budeme mít od toho pokoj na chvíli. Grimgora stáhneme a už ho budeme jenom čistě používat tady, jo. Je to můj plán. Máme čtvrtý díl, může se to stát až někdy v 60. díle, ale bláhová ješitnost. Náklady na verbování jednotek minus 25%. To by se docela jako hodilo. Trochu pokory neuškodí, já si taky myslím. Já budu chtít rozhodně s tebou něco verbovat tady. Můj milý. My můžeme velkýho šéfa černých orků. To by se nám určitě, ale určitě hodilo. A Ježibaba ani nemluvím, to je to samý. Troly Ježibaby pokryté lesklou vrstvou smradlavé špíny z bažin se nenasytně živí čímkoliv, co se jim dostane do slizkých hnátů. Krás šířit, umístit hrdinu, doplňování. Hele, my si tam dáme jednoho blázna odsaď. Groclik, anebo tady meš dlabač očí. Já si tady dám asi Groclika, i když to velení by bylo super. Jako neříkám, že ne. Ale útok, průraznost, hele, já si tam dám tebe. Ty půjdeš teda do té armády, hned jak to půjde. Verbovat bychom potřebovali, ale zase to škoda, oni už jsou docela najetý. Možná bychom mohli ubrat i jedny střelce. A dát tam jedny tyhle ty orčí borce. Případně dát tam kamenní troly, ale... Dáme kamenní troly. Dvě kola počkáme. A jedny tady ty troly bychom mohli ubrat, nebo tyhle ty šupináče. Ať máme jednoho a jednoho. Jak jsou na tom? Útok 40, 36, 45 zbroj, 45 zbroj, 38 obrana, 44, 100, hele, já jedny uberu. To škoda sice, ale jedny ubereme. Zatím budeme používat víc pěchoty. Tak, ty pojď zautočit. Doufám, že nedělám tady... Tam mají jednotek. Já doufám, že až uděláme, tak budeme moc za automat. To tady zbytečně to. Tak, to bychom měli. Tebe dáme teda v příštím kole do armády. Můžeme teď už? Nemůžeme. A tu ježibabu rozhodně bych chtěl udělat. Jo, to půjde. Přebytek obyvatelstva, sídlo je obléháno, to my víme. A počkejte, až potom Grimgoriu uděláme nějakou brutální armádu. Tam budu chtít zase pracovat hodně na pěchotě, ale budu tam chtít dát i arachnaroky, mý oblíbence. Nějaký obry mu tam určitě šoupneme, 158 jinak, kdyby vás to zajímalo, už to padá pěkně. Potom kolikrát si řeknete, že je škoda, že máte možnost mít jenom 20 jednotek. Pro gobliny, zase gobliny, to je všechno pro gobliny. Třeba přijmi z nájezdu, to je dobrý, to chceme. To rozhodně budeme chtít. A ty pojď do armády. A nebylo by špatný rovnou, když jsme v tom, udělat tu ježibabu, hele. Velení, náklady a verbování pro borce a černé orky, vlastní vojsko. Velení, hele, já dám tebe. Já dám tebe. Jo, to dáme potom i tomu. Jednoznačně. Si ubereme možná další střelce. Příštím kole ti tam plácnem.
A co my tady můžeme dělat? Nemáme prachy, takže nemůžeme dělat vůbec nic. Takže jdeme tady to zkusit. Doufám, že to na automat zvládnem. Jo, v pohodě. To bychom měli. Ztrát teda dost, ale 5400 se nám hodí. 10 000 vyplenit. Bereme. Když už jsem tady šel takovou štreku. Já myslím, že srovnat se zemí teď nemůžeme. Zase úplně mi to mizí z té paměti, z té palice. Ale myslím si, že kolo na tohle musíme počkat. Když bych to chtěl zabrat, tak to půjde hned. A co to je? Snížení ztráty vitality pro všechny orky. To je dobrý. Bonus začlení útok, základní, to je taky dobrý. Zvyšuje způsobené ztráty o 15%, útok na posádku. A šéf poli. Mlaďte je rychlej, sakra. Ne, dám ti tohle. Dám ti tohle. My se stejně potom šoupneme tu babu, tebe možná nechám jako agenta. Takže tohle máme, ty se tady trošku doplníš, zrušíme to a prcháme zpátky. Oni mezi tím se to tady budou zabírat, takže to nás nezajímá. Máme 17 litrů. Dámy a pánové. Obr by se nám sice hodil, nám by se hodilo i tohle, ale my tady prozatím, šamanová chatrč, šaman noční gublinu, to by taky nebylo špatný. Si dáme tohle, jednoznačně, dáme tohle. Tohle si doděláme potom, co můžeme další, jo, velká pevnost. To je docela dobrý. To si tam dáme. Teď na to tady prdím. Zvedneme trošku něco tady si můžeme. Tady nemůžeme vůbec nic, protože stejně máme provinci. Tady bychom ale mohli zvednout prachy. Tohle dáme rozšířit a rovnou tady zvedneme i posádku. Kdyby náhodou. Všechna vojska. To je dobrý, to si dáme, kdyby náhodou jsme to chtěli udělat. Dáme si nejspíš poslední kolo. A budeme zase pokračovat příště, máme krásnou hodinku, téměř. Já myslím, že to bude bohatě stačit. Činá se nám to krásně dávat tady dokupy. A hned jak sem dojde Grimgor, tak si myslím, že začneme hodně rychle zabírat. Trošku si to budeme hlídat nad sebou, ale tam by neměl být zase takovej problém. Vyhlášení války, je to tady. Dalo se to očekávat. A já si tady klidně na tebe počkám, ale mě to nevadí. Pokud mi tady neoběhneš, to by bylo celá jako podpásovka. A ubereme tebe. Ty běž do armády. A myslím si, že pomalinku, ale jistě můžeme začít. Máme si přepadový. I když jsem stejně chtěl něco verbovat jinýho, ale... Zbroj... Útok... Síla zbraně. Dáme to. Tak... Tak, měli bychom být lepší jak oni. Co vám můžu dát, hele? Tady nemůžeme dát vůbec nic. A taky ne, protože nemáme požadovat technologie trolení, jasně, chápu. Tak, příjmy z nájezdu 30%, bereme. Někde něco stavět. Tohle dáme rozšířit. Jo, určitě berem. Já tohle teda zruším. Takže jdeme na to. Tak znova 3900, srovnat se zemí. A měli by být zničeny? Jo, Kazagové byli zničeni, super. Dej se dokupy a zdrháme zpátky. Mezitím, ty už tady máš docela komplet všechno. Průrazné zranění plus 9 pro jednotky černých orků, to by bylo docela dobrý. Příjmy splnění síly, to by bylo taky dobrý.
A co tady máme? Pro pěšáky orků, to by bylo fajn, to by bylo hodně fajn. Tohle zatím nemáme, to potrvá, než to budeme mít. Možná bych měl jeho trošku dát dokupy. Dáme ještě zbroj. A Herkorovi bychom měli dát... Nesmrtelnost určitě budeme chtít dát, ale na to potřebujeme 20. Bonus při boji proti velkým jednotkám, průrazné zranění, to ti potom taky dám. A já ti tady dám obrana, asi nejspíš, nebo rozdavač. Dám ti obranu. Dáme ti obranu. No a to by mohlo být všechno. Takže tohle to máme za sebou. A tohle nepotřebuju. Tohle nepotřebuju. A tady možná bych mohl dát posádku, ale jenom možná. Nemůžeme tady něco rozšířit, nemůžeme. Tak tím pádem to tady uděláme, kdyby se mi dostali tady přes to město. A v příštím díle se máte na co těšit, protože my začneme tady bojovat proti otrokům, což jsou zelenokošci. Zabereme si tady tu provincii a my zase polezeme hodně kupředu dál. Je tady železo, jsou tady nějaký pastviny. Já myslím, že tahle provincie bude pro nás zlatý důl. Doufám teda, že se vám dnešní díl líbil a brzy se uvidíme u dalšího dílu. Ahoj!